Martin, ahoj. Dobrý den. Jsme tu v Dunajské středě na fotbalové akademii. Jak se ti darí v Dunajské? Tak daří se mi relativně dobře, protože chytám, což je pro mě v mém věku nejdůležitější. Chytám první ligu, slovenskou, jsem za to velmi rád, takže to beru jenom pozitivně tady. A kde jsi chytával předtím? Tak chytal jsem ve vícera klubech v Česku, chytal jsem v Příbrami do nějakých 19 letech, pak se udělalo v 19 letech mistrovství Evropy, kde my jsme skončili třetí a po mistrovství Evropy vlastně mě koupila Mladá Boleslav a od malé Boleslavy jsem šel sem na Dunajské strejné hostové. Gratulujem. Děkujem. To je pěkná kariéra. Koliko máš rokov teraz? Teraz mi bylo v januári 21, no, takže no, ještě jsem mladý. Takže kariéru máš ještě před sebou. Ano. Aké jsou tvoje cíle do budoucna? Tak cíle do budoucna jsou, hlavně jak byl zdravý a aby byla zdravá rodina, což je pro mě nejdůležitější a hlavně abych taky chytal, abych pravidelně nastupoval, jak tady v Dunajské středě nebo někde jinde, je to úplně jedno, kde hlavně abych prostě hrál pravidelně fotbal, protože to mě naplňuje v životě a baví mě to, takže takové jsou moje cíle. A který byli tvoji trenéři brankárov, na kterých vzpomínáš dobrom? Dobrom, tak určitě musím tady zmínit prvního Martina Rašku, který se mnou udělal velký progres a pak vzpomínám na, bylo jich tam hodně, ne? To bych na někoho zapomněl, Karel Podhajský v 16, Marek Filip Toncar v 19, Martin Schejbal z Pardubic v 20, takže já jsem jich měl dost a Pavel Průša, který vypracoval Kozáčíka do Plzně, takže ten mi hodně pomohl v 16 letech, takže na to taky nemůžu zapomenout, ale bylo jich dost. No. Martin, děkujem pěkně za rozhovor. Já děkuju moc. Mějte se hezky.